Možná vás napadlo využít trendu, kdy klesají ceny nemovitostí ve svůj prospěch a podívat se třeba na pozemky, které doteď byly nedostupné, jestli nemají nějakou lepší cenu. A mají. A to je případ tohoto pozemku v Šošůvce, na který vás zvu a který je o třetinu levnější, než byl před rokem. Jsem Tomáš Vaněk a pojďte na prohlídku. Šošůvka, Sloup. Sloupsko-šošůvské jeskyně, moravský krás, starobylé město Sloup. A právě tady, v Šošůvce, mám na prodeji dokonalý pozemek. Čeká tu na vás 1346 metrů čtverečních, téměř čtvercového půdorysu v mírném svahu. Na pozemku je elektrická přípojka, plynová přípojka i obecní vodovod. Stavět tu můžete prakticky okamžitě. Na pozemku je navíc dřevostavba, která vám může poskytnout dočasné útočiště. Ta ale není v ceně pozemku. Dokonalý výhled do krajiny vám i zůstane. Územní plán neumožňuje stavět na louce pod vámi. Víte co? Udělejte si sem výlet a nechejte na sebe to místo zapůsobit. Já vám budu rád k dispozici.